Ahoj děti, podíváme se na stranu 45 logické úlohy cvičení 1, přečteme si zadání. Který z nabízených tvarů doplníme k základu, aby vznikla krychle? Tak, co to je vlastně krychle? Krychle je geometrické těleso, které má všech šest stran z samé čtverce. Čtverec to je geometrický, geometrický útvar, který má stejně dlouhé strany. Tak, tady mám základ. Co k tomu přidám? 1, 2, 3, 1, 2, 3, takže to vypadá, že takhle ze spoda je čtverec, který má stranu 3 krychličky. Takže co mě tady chybí? Tady a tady tady hlavně do tří. Takže kdybych tam přidal tohle, tak mám doplněný, ale nemám krychly. Mám kvádr. Já tady potřebuju doplnit ještě jednu řadu. Co mi splňuje můj požadavek tohle? A je to ono. Tady čtverec, třikrát tři, tady čtverec, tady čtverec. Fajn, doplnil jsem krychly. Docela zajímavá úloha.